Neříkej mi, baby, nejsem tvojí holčičkou. Ty co chudělat tím, nemají šanci ani nejmín. Ladies and gentlemen, we are back. Uraaah! Jsem chal narůst kvůli tomu. Já vím, jsi potřebali na ortela, ty vole, jako správný gangster. Ty čo, nemáš kam narazený na Hitler náhodou, že bych se taky oženil, co? Všechny lodní chronometry ukazují, že 28.4.2018, což znamená, že je sobota a taky to znamená, že se rozhodně musel udát něco otřesného. Jsi šílenýho. Takže, co se dovíme tady na Aoře? Třetí dítě Williama a Kate. Proč mu nedali jméno Louis? Proč je třeba Pavel? Proč mu dali jméno Louis? Proč ne? Louiton. Jo, možná jsou nasraný Angličani, protože to není vole zrovna anglický jméno, ale Louis je tak malinko francouzský a oni Francouze nesnáší. Le Louis. Le Louis. Louis. Já. Louis Vuitton. Karel byl v nemocnici. Poplach. Nezabírají mu léky. Bez prdele, to je prostě takovýhle fontem přepálený a psáno poplach. Ježi, tak ty děda to má nárok, mohl být furt v nemocnici. No ale nezabírají mu léky a to je rozhodně situace, kterou je třeba řešit. Syn kameranama Olmtříčka, jak mi na tátu klekli estébáci. A co všechno věděl Forman? Nevím, co věděl, ale ten už to nikomu nepoví. Tohle je prostě normální, tady je prostě na titulní straně fotka bustu. Normálně opečenýho špekáčku. Protože je třeba co si hlídat na obalech špekáčku. Tak mi říká nevlastní táta. No a teď se dozvíš, špekáčku, se na tobě hlídat. Počkej, hele Kim, jde na jih a jdu na sever a už jdu na jih. Tak na severním polci s Cimrmanem, pičo, to jdi do prdele. To je jak pán prstenů, vole. Počkej, Kim, počkej, oni zasadili borovici, ochu. Oni normálně. Počkej, co je, jak je to vůbec? Éra míru. Éra míru? Počkej, je tomu asi týden, co na sebe řvali, vole, že by bylo dobrý prostě vyhladit tu planetu atomovkama. A teď zasadí vole zamrdanej vole pine vole tree a jsou v píči prostě, všechno je dobrý. Kdybych se chtěl jmenovat jako nějaká pornovězda, tak bych se jmenoval já Éra míru. Éra míru? Éra míru. Éra míru. To je docela dobrý. Hej, Éra míru, vystříkej se mi na kozy. Kimův krok do historie, ty vole, ten tam vole vkročil, ty vole, s rozběhem. Tohle je největší přepál, ten týpek jede v autě a všichni okolo něj musí jít pěšky. A proč jde v Mercedesu, vole? To tam nemá nějakou Kiu nebo něco takového, vole? Ty vole, to by mě musel by mít nějakou paceřovanou rikšu, kámo, a to prostě ten výběh neurve, když to neurve, tak ho zastřelej, takže... Pohřbíle nejdem auta. Já furt říkám taky, že auta jsou lidi, vole. Počkej, fakt? No. Parkoviště zmizelo pod hromadou asfaltu, betonu a kamení. Jo, a... Jo, počkej, ale ne, schválně. Nebo jako schválně, ale... Počkej, cože? Prostě týpci měli na parkovišti auta a přijeli normálně týpci a zasypali jim tam prostě hnojem. Počkej, to jdi do prdele. Ty, majitel Avie má slíbeno, že mu auto vyhrabou. Strážníci, neuděláš, ne? Strážníci včera vyfotili, jakou paseku tu nedělal neznámý stavař. Prostě týpek, vole, z partu na mašterku prostě zasypal randál auto. Neznámý, já ti garantuji teď, že ho je znám. Inkontinence, zatočte s ní, tak řešíme vlasy nebo inkontinenci. Co je inkontinence? To je takový to mokrý, se strká. Ne, tady píšou, že s přibývajícím věkem ubývá ženám životní vitalita a tak se dostavují k tanku. Asi inkontinenční píše. Pastva pro oko, takhle září baroko. Od píčáku dostane jméno Abu. Dopadení krkavčí matky. Proč mu nemůžu říkat třeba pája? Nebo Louis? Nebo Louis? Louis Vuitton. Konec unaveným očím. Si vypíchni. Menopauza, žádná pauza. Tak je to pauza nebo ne, ale to mne roh, já to nechápu tomu. To paní ale vypadá spokojeně, vole. Ta má asi pauzu, vole. Že jméno, vole. Skoncujte s otoky. Saďte na konopí. No a je vsadil už dávno, vej? No a víš co, na každýho to hlad nepůsobí.
tím prostě zrujnuješ absolutně dobrý titulek, ty vole. Už si říkáš, mohl by to být dobrý, ale pak tam prostě nemusí říkat. Tady píšu, že Miloš to věděl. Co věděl Miloš? Nevím, tady píšu, Miloš to věděl. Ale co věděl Miloš? Sletat kukačím hnízdem, Nicholson. To mohl maximálně vidět, nemohl vědět. Přelet nad kukačím... Miloši? Žil s českou modelkou. Jako říct českou modelkou. Ale jo! Já nevím, ty bazeran. Jo, Aviči. Jo. Ty vole, toho byl plný internet, já absolutně nevím, co to je za čuráka. No... Nic proti jemu, prostě nějaký týpek. Já ho neznám. Týpek, co si doma složí muziku, pak jí nahraje na flešku, přijde na akci, šoupne tam flešku, máčne play a nechá si zaplatit třeba 500 000 za to. Genius! Well, good for him, ale prostě vůbec nejde. Našla jsem mladšího, Rachovcová. Kluku, jako prcina, že by to bylo jak nic moc, co? Tahle je Rachovcová. Hmm, odkud jde? Takovýhle jitrdici, jsi skorbák. Takový připínáček, ty vole. Ty pičo. Teď má na prostě to má vytetováno. Ten týpek má naprostej vytetováno. A má je Hrachovcová, vole, si to s ním teďka vole rozdává, prostě někde na nádraží. Co speciál, metanolová aféra. Už mám 10 let, ty vole. Proto právě, když chlastáš divný chlast, tak musíš chlastat i normální chlast a ona se to pak vyduší. Takhle to funguje. Teď ty to dodržuješ. Ne, nemusíš vědět, čím to zapít, vole. Nepříjemná zpráva z nemocnice. Kdo to vymění léčbu? To je fakt nepříjemný. To je nepříjemný. Vyměňte orgány, vole. Atra, srdce, plíce. Ale ledecký krmí dceru. A to je důležitý. Jako esterku? Jo. To je dobře. To tu kam? Taková přepadlá. Je třeba krmit pořádně, ty vole, vypadá jako na hublák. A pak i prcina. By potřeboval přibrat nějaký to kilčo, aby to ještě svištěl ještě. Já bych do ní nějak... Reklama na chlast je normální. 20% na veškerý pivo v Kauflandu. Ty pičo, ten barák normálně zhoří do základu. Já jsem tak kurevsky rád, že tam že nepůjdu ani okolo. Já bych ten sport bych rovnou přeskočil, jako to jsme jako úplně prdeli. Jager, hele, Jarda. Jarda. Ulaso v Třinci. Ulaso. Ne. Bary, sorry Bary. Dobrý porno, nepornový jméno. Ty vole, meš dávají v 7:30 ráno. Ty vole, to si děláte brdel. Dne Adriana. Prcina. Ty vole, nevypadá moc, že by jí to bavilo. Ochu, tato holka tam asi nestojí úplně dobrovolně. Prcina. Když miminko vypije svoji flaštičku a spokojně usne, je to podle vás roztomilé. Když to udělám já, jsem alkoholik. Okay. Počkej. Co je? No ty ne, horoskopy, vole. Horoskopy, čoviny? No jak to? Kurva tohle? Ohňostroj. Na co ohňostroj? V dubnu. V dubnu. Na co v dubnu ohňostroj, co vám jde, vole? Stojí to aspoň za to, aby se to mohli natočit? Není vidět. Chochu, jak to přestalo? Dobře ty. To je jiný master tohle. Jsem jiný boss, vole. Počkej, cože to se, že jsem zapomněl, vole. Rád, cancer. Cancer, to je rád. Jo, ale začíná se slovy laskavá Venuše, to bude dobrý. Tohle to jsme dobrý. Laskavá Venuše dohlíží, aby vzájemné vztahy proti něm byly harmonické a plné citu. Vše klape na jedničku a doménou je přátelská atmosféra. Ty jsi to stěhoval? Ještě ne, až vtedy. Teď já jo, vodní muž. V posledním dubnovém týdnu se situace v vašem partnerském soužití radikálně mění. Místo žádlivých cen jste zasypáváni labinou nákladností. Jakože by můj grill začal žárlit, vole. Já bych se mu nedíval. Ty do prdele! Nechceš udělat svý to video ještě v angličtině, když si ta YouTubeová hvězda teďka, co? Jsem nedělal kvůli tomu, že bych byl hvězda, kvůli tomu, aby tomu rozuměla, ale byla. Internetový ženský, ty víš, co si o tom myslím?
spasila comeback. Já vím, to bude největší randa, kámo, musíme na něj jet někam. Na Abu prostě. Bude to stát prostě 18 000 lístek na stání, vole, do 6-8 tisíc řady. Je, to je číslo, od teďka to bude číslo. A prostě v pohodě. U toho musím. Druhého vstupu. Neli víc. Počkej, velkou sedmičku, tady je velká sedmička a sedm čáků, druhého stupně, čáka Nelly ví. Počkej, nemůžeš, já už to chápu, on prostě ubodal sedm lidí, no tak to mám říct rovnou, ne? Sedm? Trump, vole. To je přepal, to se fakt jako, to je hodně důstý diktát, jako. První dáma USA, Melania Trump, včera oslavila 48. narozeniny, ač její manžel Donald Trump, level 71, miliardář, který nekoupil, prý neměl čas. No tak protože ty vole plánuje vole zničení Severní Koreje a veškerýho všeho všude. No tak jako pokud plánuješ zničení Severní Koreje, tak to tě omlouvá. Samozřejmě. Kozdy. Ten kozatej. Vinen ze znásilnění, hrozí mu až 30 let. Úrazil žaludce. Ty vole měl by dostat víc vole za ten bohos, kámo, jako. Ještě máme záležní plán. Ale kámo, vlastně, jsou vůle hovna, jako jo. Komedie nebo drama, že to není dobře. Mami, příliš drahá hrabinka. Prcina. Ček, počkejní a dobrou noc. Hele, víš, to jsou hovna, vole. To jsem zjistil, vole. Normálně, ty vole, jak si vole v blaníku vydělali prdel, vole. Vole, skřížíš, vole, krtečka a pandu. Teď je zdívne krnda. Což dává smysl a v podstatě to taky. No jo, ale viděli jste o tom, že ráno má, každý ráno vyslají pořád, který se jmenuje krteček a panda? Ne. Jo. Oh no. Opravdu přísahám, jmenuje se to krteček a panda. No a proč ne? Krteček a panda. A tohle jde. Pokud se vám to líbilo, zajměte like. Ach. Tak to dělej dneska. Nepošli do mne. Děti. Ahoj děti. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa.